Ten je za 2386. Keltská období jsou v podstatě dvě, je to od roku minus 800 do nuly, zhruba na polovinu, období halštatské a latinské, je to podle míst nálezů keltských, halštatských a vesnice na archeologické nálezy. Tady je první. Se budeme poznávat stromy, nám stačí jeden. Nevidějí máma. A maminka by poradila, víš? Jo, tak ne, pojďte dál. Těsně bez toho. Ale tohle bys mohl ještě vědět. Jste to tady všude a máte takové modré. Ještě jednou. Ne, počkej, ježiš, já manželka. To je to se, jo? Voní tak jak Jdete do lese? A půjdete do lesa? Tady dostanete. Už to máme. Papírek. Výborně. My už to taky máme. Jděte do lesa, tušky vrace. Papírky taky. Papírky taky. Líska. kterou maluješ. Pravou, že? Tak jestli je tam půl, tak můžete na ruku klidně, pak se vykašlete. Nejenom, že vám dovolíme jedno. My jsme totiž hodní, my jsme totiž nejlepší stanoviště. Jo. Začínali jste v 6, už jste jenom 2, že? Jo, nám tam leží za rohem. Hodinu jsem ráno chodil po laně, už to mám dost. To se docepě samo, že? Neboj, nech vosu, dívej se na to a ten pro vás. To jsou takzvané oboly, ty se razily ze stříbra, to byla nejběžnější mince té doby a to je vlastně to, co razíme. A měli docela zdobné jako takto na tu dobu. Ano, ano. Oni ty náměty čerpali, klidně si to vemte do ruky, to plato. A oni ty náměty čerpali z řeckých mincí, že dělali vlastně takové vlastní napodobeniny. To je s měsíčkem, že? No, to je taky ta postavička, akorát už je to hodně degradované, to razidlo, takže už tam z toho původního námětu moc nezbylo. Já myslím, krásná. Také ruchadlo. Ale to dej to tady, tady si to dej na místa. Dívej se. Ne, prase. To jsme se neviděli, ale já už jsem zase pracovala. Nepřebývají kelky. Nepřebývají kelky. A tady jsou zbrojnoši. A to jsme my. A děti, pojďme si zkusit zbrojnožské cvičení. Tak já jsem staříček. Tak to. Tak ještě něco svěduje. Dál. Dál, můžou. Pojďme do toho. Já zkusím to šálně smrt, jestli mají dolást. A zkus potom, co tam je. A nejenom pohmatnout. který vás bude provázet na další cestě životem. Maminky, tatínci, vidím jenom ženské, s váma projdou v lesích a v lesích, to je pro maminky, máme 8 celulek z 8 každá tamhle který se vám líbí, toho povídání, jo? Čeho je to Bůh, koho ochraňuje, pro koho je dobrý, na co je dobrý. Jo? Vy si to přečtete, potom se a vyberete si, kdo jakého chce. Kluci budou chtět válečníka, ženské budou chtět blinkářky, jo? Pojď Ondřejku, tady za to. Počkej, oni nám to tady teď musíme zjistit, co dá. Strom je tady dole, takové Bčko, když, jo? Tak to je přesně ta první cedulka. Tam vidíme ten znak B, jo? A tam je napsaný, jak se jmenuje ta runa, ten znak, a jak se jmenuje ten Bůh. Jo? A povídání k tomu. Takže když to projdete a vyberte si svého
boha každý. A potom si namalujeme, zapamatujeme si tu značku. A potom si to namalujeme na ten amulet toho svého ochranného boha. Jo? Jo, takže jdeme.